Stále častěji je Asociace soukromého zemědělství České republiky účastníkem důležitých výzkumných a osvětových projektů. V minulosti se tak stala mimo jiné koordinátorem projektů AGFOSI týkající se osvěty v oblasti agrolesnictví nebo AgriWater, který je zacílený na zadržování vody v krajině. Nejnověji je pak asociace zapojena do nadnárodního projektu SPRINT, jehož cílem je monitoring dopadů používání pesticidů na zdraví člověka, zvířat i kvalitu půdy a vody. SPRINT je mezinárodní evropský projekt, který se zaměřuje na problematiku přípravků na ochranu rostlin a chtěl by zmapovat, jaké jsou vlastně hladiny pesticidů v prostředí celé Evropy, potom jaké jsou dopady, ať už na zdraví lidí, nebo na kvalitu ekosystému. A zároveň má velice ambiciozní cíl, a to je vyvinout nějakou komplexní a integrovanou metodiku, kterou bychom toto mohli dělat i do budoucna. To znamená zhodnocení kontaminace životního prostředí a dopadu pesticidů v Evropě. A to i v návaznosti na to, že samozřejmě od roku 2009 existuje strategie o udržitelném používání pesticidů a teď tady máme Farm to Fork a chybí jakési komplexní nástroje, které by dokázaly vyhodnotit, kolik máme v prostředí pesticidů a jaké to má vlivy na vodu, na půdu a na naše zdraví. V součástí jsou taky případové studie a v České republice budeme odebírat množství vzorků od zemědělců, z polí, případně z vody, a to zejména při produkci olejnin. Bez aktivní dobrovolné účasti sedláků z rodinných farem, na které projekt zejména spoléhá, přitom nemůže být výzkum úspěšný. Zisk z něj ale budou mít i sami hospodáři, kteří získají komplexní informace o stavu svých pozemků i doporučení, jak konkurenceschopně a zároveň udržitelně hospodařit. Do projektu SPRINT jsem se zapojil z takového mojeho přesvědčení, že si myslím, že člověk, který nejenom hospodaří, ale žije taky na vesnici a zabývá se tím zemědělstvím, a že je takovou mojí povinností vědět taky, jak hospodařím. A v posledních teďka letech, které jsme tady zažívali, se objevily takové věci, které byly trošku nevysvětlitelné a já si je trošku spojuji i třeba s těma pesticidama, že nějaké rezidua mohly zůstat třeba v půdě a byl bych rád a vidět, a kdybych mohl vědět, jestli to naše počínání, to hospodaření má nějaký takový vliv a jaký ty pesticidy třeba můžou mít vliv i na nás. Roman Koutek je i výrobcem zastudena lisovaného sojového oleje a jeho partnerka šípkového syrupu. Oba produkty lze koupit přímo na farmě, ale také u dalších sedláků, například na Zlaté farmě ve Vrbátkách. Ta navíc kromě prodeje řady dalších selských potravin, včetně mlékárenských produktů ze svého mléka, působí jako lokální, sociální a společenské centrum, což opět dokazuje multifunkční roli rodinných farem na venkově. Tak my máme otevřeno každý den, takže už jenom to, že máme otevřeno, tak to je určitě nějakým způsobem zajímavé, protože ty maminky s těmi dětmi si mohou projít celý areál, můžou si tady hrát s hračkami, projít to mezi hospodářskými zvířátky a podobně. No a k tomu se nabalují ty akce, se kterými nám pomáhá ta štětovická slipka, kterou jsme pomáhali spolu založit. Je to taková společnost šikovných žen a slečen, která provozuje štětovické skanzen a k tomu se právě poutá ta hanácká tradice. No a my jsme se zaměřili na několik akcí během roku. Začíná to zhruba někdy během Velikonoc, to znamená, že to je vynášení morany, potom to přichází do dne otevřených dveří, potom máme dožínky, po dožínkách máme zase den otevřených dveří, anebo potom máme také ještě většinou nějakou akci spojenou buď s asociací nebo s nějakým jiným partnerem. Potom to přichází do vítání zimy a příjezdu svatého Martina. Další akci potom je živý betlém a to už se uzavírá potom
ten rok ještě spolu s Mikulášem. Takže těch akcí je vždycky několik. Potom tam vznikají různé doprovodné akce během roku. Třeba jsme měli krásný den země a podobně. A to většinou, že nám někdo, ty vznikají tak, že nám někdo podá pomocnou ruku a my společně uděláme ten program. Blížící se vánoční svátky a s nimi spojené období pečení vánočního cukroví je vhodnou příležitostí alespoň krátce představit společnost Nominal, další členskou farmu Asociace soukromého zemědělství z regionu Žďár nad Sázavou. Tato farma je už 27 let průkopníkem ve výrobě bezlepkových pečících směsí a alternativ k běžným moukám a v současné době se v maloobchodní síti prodává téměř 30 různých produktů Nominálu, včetně aktuálního hitu, kterým je bezlepkový hrníčkový dortík Mac Cake Nominál. Vánoce jsou však také obdobím, kdy rostou prodeje drůbeže, především pak kachen, hus a krůt. Právě krůtí maso může být pro ty, kteří nemusí štědrovečerního kapra a nahrazují jej vepřovým řízkem, vhodnou a zdravou alternativou. Producentem drůbeže je i farma u lesa Jiřího Šonky, který českou drůbež z českých chovů jednoznačně doporučuje. Na řadě faremních kolegů se dnes chová drůbež. Portfolio chovu drůbeže v českých zemích skýtá poměrně širokou nabídku. Ať už je to výkrm kuřecích brojlerů, nebo odchov housat, kachňat, výkrm krůťat. A to zabezpečuje tu skutečnost, že na českých farmách si spotřebitel může koupit skutečně to nejčerstvější drůbeží maso v bohaté, široké nabídce. Členské farmy Asociace soukromého zemědělství České republiky se neangažují jen v mezinárodních výzkumných projektech, ale také při výchově nové generace hospodářů, jako je tomu právě i na farmě u lesa. I když i praxe na rodinných farmách má nadnárodní rozměr. My se snažíme k těm dětskám přistupovat rodině. To znamená, že opravdu si v rámci praxe o zemědělství vyprávíme, ukazujeme si, jak se v rámci správné zemědělské praxe ty nebo ony činnosti vykonávají. Děcka sami svým přístupem často vykonávají mnoho těch prací tak, aby si tu práci v tom zemědělství ošahali, aby si ji oblíbili, a máme víceméně s převážnou částí studentů vynikající zkušenosti. Dokonce střední zemědělská škola v Táboře má několik smluvních partnerů, ale nejenom v Česku, ale i v zahraničí. Jsou to některé partnerské zemědělské školy, jako z Tyrolska, z Bavorska, ze Švýcarska, z Itálie. A tak jsme tady měli za tu éru i několika denních exkurzí zahraničních studentů. A to si myslím, že je velice pozitivní, protože i ty naši studenti vycestují za hranice na různé farmy, tak jako se sem dostali ty studenti třeba v minulém roce. Bych velice vyzvihl praxi chorvatských studentů ze střední zemědělské veterinární školy, a ty děcka si tady u nás tu široce zaměřenou škálu dovedností velice chválili. Věřme tedy, že si budoucí hospodáři odnesou zkušenosti z praxe na rodinných farmách i do svého vlastního podnikání ku prospěchu celého našeho zemědělství.